na přednášce Klimatická spravedlnost versus kapitalismus na diskuzi. A vítám tady teda Arona Tkadlička z Limitu jsme my a Kačku Kochankovou ze Socialistické solidarity a Limitu jsme my taky. A zároveň bych chtěl říct, že kromě přednášek a diskuzí tady máme i stánek s materiály, který můžete navštívit a něco hezkého si tam koupit. A tady je bar, kde si taky můžete něco hezkého koupit, ale víc víc materiálního možná. A zároveň je tam teda kasička na jídlo a je tam oběd, ještě stále spousta oběda. Takže se tam můžete i najíst a zároveň taky tady máme kasičku na kliniku, kde vybíráme příspěvky na provoz kliniky, která potřebuje finanční podporu. A zároveň, a to je poslední taková organizační věc, nahráváme zvuk a natáčíme tyhle debaty za účelem toho, aby potom se ocitly na... Jo, na mě tady mávají z distra, že tu druhou věc jsem nepochopil, ale ta první věc je, že můžete podepsat petici za dostupné bydlení a všechny informace o tom se dozvíte v distru, to znamená v tom stánečku, a tu druhou věc mi nikdo teda nedovysvětlí dobře. A jo, a knížka Komunismus pro děti tady, jo. Nejen pro děti, myslím se to jmenuje. Jo, takže jsou tyto diskuze natáčeny, tam jsem skončil, a pokud si někdo nepřeje být teda nahrávaný, případně pokud by jako kladl dotaz, tak klidně ho nemusíme nahrávat, takže stačí říct předem ideálně. Tak jo, tak já už můžeme začít a předám teda slovo Aronovi, který nějakým způsobem na začátku shrne, o čem se tady budeme bavit. Jo, tak ahoj. Vlastně na začátku teda jenom to nějak shrnu nějaký body, co chceme tady vlastně říkat. Na začátku Kačka by celý to téma demonstrovala vlastně na příkladu ostrova Nauru. Pak jsem nějak dál rozvede jakoby tu kritiku vlastně kapitalismu, extraktivismu a kolonialismu a z čeho vyplývají. A pak bych to doplnil já s nějakým jakoby teoretickým rámováním té změny klimatu, aby jsme se mohli od toho odpíchnout. A ještě popíšu jakoby vývoj vnímání a té změny klimatu a vyjednávání o koloní. A pak to, co zásadní vlastně je, pro mě jakoby budu popisovat ten vliv vlastně těch fosilních firm na to vyjednávání a nějakým způsobem se budu snažit demonstrovat, proč vlastně řešení té změny klimatu nespočívá v uvědomělém konzumerismu. Pak by zase Kačka, jí předám slovo a popsala by revoluční klimatologii a na závěr už jenom vlastně popíšu nějakou tu reakci, která probíhá teďka, jakoby hnutí za klimatickou spravedlnost a i vlastně ten jeho český jako přesah, nebo jak se projevuje u nás. A ještě bych chtěl říct, že kdyby vám třeba nebylo něco jasný už v průběhu té diskuze, tak se klidně ptejte, ale určitě po tom, co tady řeknu, to, co máme připravený, tak chceme nějakou diskuzi, takže se klidně mějte připravený otázky, budeme rádi. Tak. A možná teda, pokud se budete chtít ptát, tak se přihlašte tak, aby jsem to viděl. Děkuju. Já děkuju za slovo. A teď už se vrhneme na ostrov Nauru. Ostrov Nauru byl kdysi kolem roku 1950 malým ostrovem v Mikronésii, to je nad Austrálií. Byla tam spousta takových jako zajímavých druhů, vzácných korálových útesů a klidných pláží a společně také se samosprávně žijícím, velice udržitelně žijícím obyvatelstvem. A tito lidé rybařili a pěstovali plodiny nezávisle na okolním trhu. Ale jednoho dne se německý podnikatel dozvěděl, že se zde dá těžit vzácný fosfát vápna, což je takové efektivní průmyslové hnojivo, a to umožnilo takzvanou komodifikaci tohoto ostrova.
Ostrov se zkrátka stal jednou z kapitalistických komodit a zároveň obětní zónou. A co to vůbec znamená, si za chvíli vysvětlíme. Začaly se zde objevovat bannery s výzvami k omezení jídelníčku a k pohybu a lidé umírali velice brzo na kardiovaskulární choroby. Australská vláda dokonce dělala taková promo videa, kde ukazovala, jak neurovanci nakupují v naprosto přeplněných regálech obchodů, jak skutečně tento ostrov zakouší všechny aspekty ekonomické prosperity. A kolem roku 1970 to byl ostrov s výskytem naprosto obskurně bohatých lidí, jako se například mluví teď o Dubaji. Malé děti tam například dostávaly polštáře naplněné bankovkami, třeba k narozeninám. A v důsledku této rychlé transformace místního života a nálivovému přílivu kapitálu zde vzrostl alkoholismus, kriminalita a v televizi se začaly neuronci objevovat jako nejtlustší národ světa. A samozřejmě ekonomika se rozrůstala podobným způsobem, podobným tempem, jako se začala snižovat jeho obyvatelnost. Když jste se podívali zvenku, tak bylo vidět, jak v důsledku zdvíhající se hladiny moře, a což je samozřejmě v důsledku spalování fosilních paliv, se tento ostrov topí a zevnitř v důsledku těžby právě tohoto fosfátu vápna je likvidován. A jedna z bývalých neuronských političek řekla zajímavý výrok. Jsme uvězněni s pustinou za námi a záplavami biblických rozměrů před námi. Australští podnikatelé naprosto explicitně deklarovali, že zkrátka nepřestanou těžit, dokud z tohoto ostrovu nezbyde jenom prázdná schránka. Jinými slovy, ostrov Nauru se stal odsouzenou oblastí k zániku, stal se obětní zónou. A v rámci kapitalistického a imperialistického pohledu na svět je jeden ostrov, který v podstatě nikdo neznal, úměrnou obětí. Neuronci sice tedy měli nějaké plány na obnovu tohoto ostrova, ale ty okamžitě zkrachovaly. Nauru se tedy stalo nejen místem určeným pro obohacování zahraničních korporací, ale jak to tak u obětních zón bývá, i detenčním centrem pro uprchlíky, čili pro lidi, kteří se prostě nehodí prosperitě. Hrozivé podmínky. Lidé jsou tu uvězněni třeba 5 let v polorozpadlých chatrčích, jsou tu krysy, konají se tu masové stávky, hladovky, lidi se tu sešívají ústa dokonce, to je zvláštní takový neuronský fenomén. A podle Amnesty International je to v rozporu, právě jako podmínky v tomto detenčním centru jsou v rozporu se základními lidskými právy. A dokonce jedna zdravotní sestra toto místo přirovnala ke koncentračnímu táboru. Každopádně, tedy dost o Nauru. Tento příběh jsem říkala, protože je naprosto symptomatickým hned z několika důvodů. Tím, že je daleko, se pro nás stává víceméně neviditelným. A takhle zhruba vypadá náš vztah, když mluvím o nás, tak myslím především obyvatele západních bohatých zemí, k oblastem, které a věcem a záležitostem, které zkrátka nevidíme. Z velké části je toto příčina zacyklenosti globálního oteplování. Protože my to nevidíme, takže nějakým způsobem nevěříme, nebo dokonce ani nevíme, že to existuje. Nebo předtím prostě zavíráme oči. My například nevidíme, kdo vyrábí naše oblečení, naše věci, a třeba kdo zpracovává náš odpad, kam putuje, a včetně třeba plastových lahví, který s takovou slávou a dobrým svědomím házíme do kontejneru.
Nebo právě je zajímavé, o tom se bude zmiňovat Aaron, když už to vidíme, tak se snažíme od toho očistit, aniž bychom vnímali právě politický kontext a očistit se od toho snažíme takovou ideologií uvědomělého konzumerismu. Více Aaron. Každopádně globalizace způsobila takovou iluzi blízkosti, ale zároveň je tu realita vzdálenosti, která tuhle tu kognitivní disonanci umožňuje. A světový trh, poháněný fosilními palivy, tohodle mě využívá. Právě protože jedna, který vypouští emise, které nejsou na první pohled viditelné, a druhá, také těží právě často v těchto periferiích, v těchto obětních oblastech. A my máme pocit, naše kultura, že jakmile jednou tyto zdroje vyčerpáme, tak to vždycky budou nějaké další. A tato idea se nazývá extraktivismus. Extraktivismus je nereciproční vztah v planetě, založený na pouhé dominanci z ní. V podstatě redukuje živé bytosti, stromy, rostliny na pouhé komodity, které lze zpeněžit a lidi na pracovní sílu hodnou vykořisťování. Toto je úzce spjato s myšlenkou imperialismu. Imperialistické paradigma nás opravňuje právě na úkor této periferie, která se nepočítá, tak nějak honosit to zářící a prosperující centrum. A fakt, který právě není třeba na první pohled zřejmý, je, že ta myšlenka imperialismu je úzce spjata také s rasismem, protože v těchto oblastech se nachází lidé a kultury, které musíme odepsat, protože nejsou hodní práv jako my. A ti právě nebývají často biloši. A jak vám se chvíli zase ukáže Aaron, tak jenom když se podíváme na poměr emisí, který vypouští impérium, a porovnáme to s dopady klimatické krize v periferiích, třeba kolem rovníku, tak to jsou nesrovnatelné údaje. A jak tedy vůbec imperialismus souvisí s kapitalismem a s klimatickou změnou? Naprosto základní myšlenkou, základním narrativem je tedy dominance. Dominance to je paradigma, které nám umožňuje ospravedlnit toto vykořisťování. Vytváří v našich očích umělé hierarchie, na základě níž pak objektům přisuzujeme hodnotu. A právě v imperialismu je toto vykořisťování ospravedlněno tím, že to impérium má jinou hodnotu, má vyšší hodnotu než periferie a proto si zaslouží, aby pro to centrum, pro to impérium bylo generováno bohatství. A je zajímavé, že vidíme právě paralelu v kapitalismu a ve vykořisťování dělníka kapitalistu. Protože vlastně ta neoliberální ideologie, a nejen ta tedy, nám napovídá, že kapitalista je vlastně schopný, že je zodpovědný a že si zaslouží, aby ten dělník pro něj generoval tu nadhodnotu, kterou on pak reinvestuje a akumuluje další kapitál. A způsob, kterým imperialismus je provázený s kapitalismem a klimatem, spočívá také třeba ve spotřebě versus právě ve výrobě zboží. Tam v rámci kapitálu samozřejmě je generovat co nejvyšší počet produktů, co největší objem zboží za co nejmenší cenu. A pak se tady děje takový fenomén outsourcing, vlastně přesouvání výroby. Toto přesouvání se děje, tam se přesouvá většinou výroba do Indie nebo do Číny, zkrátka do zemí třetího světa, kde ti dělníci si vydělají třeba $10 na měsíc a žijí tam v naprosto jako nehumánních podmínkách.
třeba mají chatrče improvizované z lepenek a jsou v podstatě legálně zotročováni korporacemi. Finančně je toto stále výhodnější, než vyrobit produkt v místě spotřeby. A tím pádem samozřejmě na první pohled zbytečně se převáží zboží přes půl planety sem do Evropy nebo třeba do Ameriky, protože i když připočteme ty náklady na cestu, tak zkrátka se to vyplatí, což samozřejmě za sebou nechává obrovskou uhlíkovou stopu a navíc je to neetické a imperialistické. Kapitalistická výroba tedy, jak asi tušíme, tak není založena na nějakých racionálních úvahách o přírodních limitech nebo o potřebách lidí, ale na primitivní akumulaci, na neustálém sebezhodnocování a expanzi. A díky konkurenčnímu boji se právě jako této nejefektivnější korporaci podaří v důsledku nejvíc šířit sebe samu, nejvíc rozšířovat své působení. No ale samozřejmě současný ekosystém a uhlíkový účet, takzvaný carbon budget, zkrátka není nekonečný a své limity má. A zde je vidět zásadní třecí plocha mezi kapitalismem a udržitelností civilizace. Teď tedy nakonec ještě v krátkosti se podíváme do historie. Imperialismus a společně s ním i kapitalismus velice posílil období kolonialismu. Je zajímavé se třeba podívat na spisy z prvních kolonizátorů, protože oni jezdili nebo pluli respektive do těch zemí a většina jejich spisů byly, jak se dají zkomodifikovat různé rostliny nebo pracovní síla. Oni v podstatě viděli ve všem jenom hodnotu, jenom jak to zpeněžit vlastně. A co se týče tedy fosilních paliv, tak jsme díky nim získali takový pocit, že vlastně můžeme ještě víc si podrobit přírodu, protože my už jsme nebyli závislí na nějakých rozmarech větru, nemuseli jsme čekat, ale mohli jsme si k dopravě, jak lodní, tak pozemské, zkrátka využít ropu. Samozřejmě tato paradigmata se působí synergentně na sebe a posílilo to dominanci člověka nad člověkem, člověka nad planetou a samozřejmě i imperiem nad periferií a v důsledku toho i rasové nerovnosti. Bohužel jsme si tento narrativ uchovali dodnes a s pomocí neoliberálního paradigmatu, že každý svého štěstí strujcem, ho legitimizujeme. A já tedy tvrdím, že právě tento narrativ je nezbytnou součástí kapitalismu a jeho fungování. A obecně ekologická krize a klimatická změna jsou jedním z jejich symptomů. A teď Aaron bude mluvit o klimatické nespravedlnosti, která z těchto dějů pramení. Jo, tak já to vlastně teďka z toho obecného jakoby nějakého teoretického jako ukotvení řeknu nějak prakticky, tak nejdřív vlastně jenom o té změně klimatu, která bývá považována za největší nebo nejvážnější hrozbu a výzvu pro svět. Jenom pro ilustraci můžeme vlastně demonstrovat, že třeba tři poslední roky byly ty tři nejteplejší od nějaké historie měření, 17 posledních 18 let byly taky nejteplejší. A zároveň jakoby ty emise skleníkových plynů, které vlastně způsobují tu změnu klimatu, tak nadále rostou. A přitom je jakoby jasný, že jestli chceme třeba dodržet nějakou tu hranici oteplení, kterou jsme si určili těch dvou stupňů, tak 80% těch fosilních paliv musí zůstat pod zemí, ale zároveň jakoby se plánují, vlastně ten fosilní průmysl je plánuje vytěžit. Jo, vlastně ve zkratce důsledky změny klimatu je prostě sucho, tání ledovců, tady je zajímavý, jakoby, že nejenom těch třeba jako arktických a antarktických nebo těch jakoby v mořích, mořských, ale i těch kontinentálních, na kterých jsou závislí lidi, protože je to zdroj pitné vody. Dále je to jakoby
zextrémňování těch klimatických jevů, jako jsou záplavy nebo hurikány, různý prostě extrémní klimatický jevy. No, ale hlavně je důležité chápat tu změnu klimatu kvůli těm jejím jako sociálním dopadům, že vlastně podle nějakých studií OSN třeba do roku 2050, pokud nějak nebudeme zmírňovat tu změnu klimatu, tak to bude znamenat, že 250 milionů lidí přijde o domov. A změna klimatu prohlubuje nerovnosti, které už vlastně v tom světě existují. Takže to není jediný činitel, který vlastně to všechno dělá horší, ale vlastně akceleruje ty problémy, které už tady máme. To znamená, že dopadá silněji na ženy, protože ty se účastní zemědělství, a to je další aspekt, jakoby, že ta klimatická změna vlastně s velkou pravděpodobností povede ke kolapsu nějakých zemědělských systémů v rozvojových zemích. No, taky dopadá se hůř na nebílí lidi. Vlastně to vidíme i třeba v Čechách, kde jak dopadá na český zemědělce, který vlastně za ní taky vůbec nemají na ní takový podíl na té změně klimatu. No, v současnosti už jsme se vlastně se planeta oteplila asi o 1 stupeň Celsia a míříme k tomu oteplení o 1,4 stupně, i kdyby jsme jakoby teďka začali s tou dramatickou redukcí. No, ale ten zásadní věc na té změně klimatu je právě podle mě vnímat v tom kontextu té spravedlnosti, protože a to se právě o to se snaží jakoby ten pojem klimatická nespravedlnost, který zdůrazňuje to, že vlastně na té klimatu mají různý aktéři, mají za ní různou zodpovědnost a různí aktéři mají na ně padají ty dopady. Protože historickou odpovědnost za ty změny klimatu vlastně mají státy globálního severu a fosilní korporace, když to ty dopady pociťují hlavně lidé v zemích globálního jihu a ty lidi, kteří vlastně za ní nemůžou. Pokud to chceme doložit nějakýma číslama, tak vlastně třeba historicky 80% emisí vyprodukovaly ty státy globálního severu. Nebo 63% všech emisí skleníkových plynů vyprodukovalo 90 firm fosilních. Je taky vlastně to dobrý vnímat v tom kontextu jako toho bohatství, že pokud bychom vzali třeba ty současné emise, tak vlastně 10% lidí produkuje 50% těch světových emisí a jsou to jakoby těch 10% nejbohatších lidí produkuje 50% emisí a naopak půlka, nejchudší půlka lidstva produkuje jenom 10% emisí. Takže příčiny a důsledky té změny klimatu jsou výrazně nerovnoměrně rozdělené. A teďka se jenom dostanu k tomu vlastně, jak se tyhle ty fakty jako v průběhu historie nějak jakoby reflektovaly v průběhu toho vyjednávání o změně klimatu. Vlastně o tom, že člověk má nějaký vliv na klimatickou změnu se už ví třeba od 70. let, nebo kdyby to byla vlastně doba, kdy o tom byly publikované nějaké první vědecké zprávy. V roce 1988 byl založený ten panel pro změnu klimatu při OSN, který vlastně vydal nějakou první zprávu v roce 1990. A od té doby vlastně začíná historie klimatických konferencí, který se snaží nějak tu změnu klimatu regulovat nebo udat nějaký směr řešení. Už vlastně první úmluva byla v roce 1993 v Riu a to byla teda nezávazná a pak vlastně byl v roce 1997 Kyotský protokol, který právě docela zahrnoval ten aspekt té nerovnosti, jakože vlastně nepřiděloval jiný závazky pro ty země, který tu změnu klimatu jakoby historicky mají za ní odpovědnost a těm, který za ní nemají tak velkou zodpovědnost. No ale od Kyotského protokolu vlastně ustoupily USA a Rusko. A od té doby zase běželo vlastně další klimatické konference. A taková významná byla ta 23. v Paříži, která vlastně byla v roce 2015. To jste určitě zaznamenali. A ta klimatická ta konference vlastně stanovila ten cíl, že by se nemělo oteplit o 2 stupně Celsia, i když vlastně
z toho vědeckého pohledu by bylo mnohem jistější to zastavit i už na 1,5 stupně Celsia. A čemuž ona vlastně tam taky vybízí, nebo je to díky tomu nátlaku jakoby, těch zemí globálního jihu spíš. Ale zároveň to je jenom, to jsou nějaké obecné deklarace a i kdyby se jakoby splnily ty závazky z té pařížské dohody, tak vlastně se oteplí o 2,7 stupně Celsia. No a ještě, aby jsme to zhoršili, tak vlastně ani ty závazky z té pařížské dohody to teďka nevypadá, že by se někdo hodlal splnit. A na té pařížské dohodě se právě hodně ukazuje, jaký vliv na to vyjednávání mají ty fosilní korporace, protože tam třeba ani jednou nepadne slovo fosilní paliva, akorát jednou se tam zmiňují obnovitelné zdroje, takže je taková hodně neurčitá a vlastně neodráží se tam na rozdíl od toho Kyotského protokolu ten podíl historický severu vůči jihu, že vlastně ty státy severu tam mají celkově stejně podobné závazky jako ty rozvojové státy, které jsou teda mnohem ambicioznější. Dobrý příklad k tomu je prostě, že je to jako party, po který uklízí vlastně státy globálního severu chtějí, aby po té party, vlastně, na který se to hrozně moc rozlilo a rozbilo, uklízeli všichni, i když vlastně chlastali jenom ty party, jenom ty státy globálního severu, že? Takže je to nespravedlivý vůči těm lidem, vůči těm zemím globálního. Že? No a jinak historicky vlastně ta se že vedl nějaký spor o to, jak velký podíl má člověk na tom způsobování změny klimatu. A tohle jakoby od nějaký pátý zprávy toho panelu pro klimatickou změnu při OSN můžeme říct, nebo podle těch vědců můžeme říct, že že člověk má s velkou pravděpodobností vliv na změnu klimatu právě kvůli fosilním palivům. Takže vlastně asi nikdy nebudeme mít nějakou jakoby 100% jistotu, teďka se udává třeba ten jakoby celkový vědecký konsenzus jako 97% a neexistuje asi žádný vědecký pracoviště, který by to jakoby zpochybňovalo. Ale zase kdybych měl říct nějaký příklad k tomu, jakoby, že bychom měli donekonečna zpochybňovat, jestli to je teda pravda, tak mi to připadá podobný, jako že když si v hořícím domě rozhodujete vlastně, že existuje nějaká teoretická šance, že neuhořím a proto radši nepůjdu utíkat prostě, protože venku nevím, co by se mi mohlo stát, ale vlastně je to hrozně evidentní, že skutečnost, že máme vliv na tu změnu klimatu. A tady je taky zajímavý říct, že třeba některé ty fosilní korporace vlastně o tom sami věděli, že to, ta změna klimatu je, třeba, nebo že nějak pokračuje, třeba Shell vlastně stavěl své ropné plošiny už vlastně v letech, kdy absolutně jakoby popírali na veřejnosti to, že změna klimatu je a že za ním mají nějakou zodpovědnost, tak už stavěl své mořské plošiny vyšší, aby se připravil na to, že se zvedne ta hladina moře. No a tím se vlastně dostávám právě k tomu, jak obrovský vliv mají ty fosilní korporace na to vyjednávání, což je podle mě právě docela klíčový, proto když to chceme vnímat nějak jakoby v kontextu toho kapitalismu. Hodně to bylo vidět třeba na té konferenci v Paříži, kde vlastně přímo tu konferenci sponzorovali nějaký fosilní firmy nebo firmy spojené s fosilním průmyslem jako Air France nebo různý automobilky. Dokonce jim tam byl daný třeba prostor, kde jakoby prezentování nějakých jako svých řešení, že oni se tváří ty fosilní firmy, že jsou jakoby součástí řešení a přitom jsou vlastně příčinou toho problému. A je zajímavý, že třeba právě paralela jakoby s tabákovým průmyslem, že Světová zdravotnická organizace prostě proto, aby mohla dělat nějaký kvalifikovaný a dobrý rozhodnutí, zakázala tabákovým firmám účastnit se svých summitů, když to tohle se prostě u těch vyjednávání o změně klimatu nikdy nestalo a je to poznatelné.
A není to vlastně jenom na té půdě OSN, třeba i v Evropské unii, nebo v těch jejich strukturách se to projevuje. Třeba Evropský komisař pro klima a energetiku, což je Miguel Arias Cañete, má vlastně hluboký vazby na ropný průmysl a když měl nastoupit do té funkce, tak petici proti tomu, aby tohle vykonával, podepsalo asi, nebo asi přibližně 600 tisíc lidí. Je to vidět třeba i na Evropské investiční bance, která vlastně poskytuje 3/4 svého fondu na výzkum automobilkám, který zase jakoby jsou součást, jsou vlastně ten problém, že jo. A vydávají to za nějaký klimatický řešení. A je to poznat i v Česku, protože o tomhle je vlastně třeba knížka, která teďka vyšla Petra Vidomuse, Otopí se a bude líp, kde vlastně mapuje tu českou klimaskepsi, jakoby popírání změny klimatu a to je, tam vlastně popisuje to, jak z části teda ty klimaskeptici jakoby to dělali fakt z přesvědčení, ale z velké části byli jakoby financovaný konzervativníma a libertariánskýma think tankama, který jako jsou nepochvědě sponzorovaný těma energetickýma firmama u nás. Vlastně ta síla jakoby propagandy těch fosilních firm je se ukazuje třeba i u českých uhlobaronů, který vlastně mají třeba masivní PR oddělení a dokážou se jakoby platit facebookový troly a jako měnit veřejný mínění. Tak to by bylo k tomu vlivu těch fosilních firem a teďka už se pomalu začínáme, přesouváme vlastně k tomu, jak bychom, nebo z mýho pohledu teda, jak bychom mohli tu změnu klimatu řešit. Ale první bod, u kterého se zastavím, je, jak to, jak podle mě to neřešit. Což je ten jakoby koncept toho uvědomělýho konzumerismu. Je to, mám tady jakoby několik bodů. Uvědomělý konzumerismus je ve zkratce pro nějakou definici jakoby to, že to je jakoby idea, že vlastně tu změnu klimatu nebo obecně problémy s životním prostředím vyřešíme pouze nějakou změnou životního stylu, vlastně jinou, jakoby jinýma spotřebitelskýma volbama třeba. A s tím je vlastně několik jako nastává několik problémů podle mě, protože za prvý je takhle hrozně člověk ztrácí moc, že tím vlastně, pokud bychom se omezili jenom na tom, co nakupujeme, tak je to vlastně hrozně malá změna. A i když budete hodně dobře promýšlet svůj, jakoby to, svůj eco lifestyle, tak se nedostanete často k těm jakoby zásadním spotřebním rozhodnutím. Prostě největší vliv na změnu klimatu má to, kolik máte dětí a to, jestli jezdíte autem a prostě pokud máte zaměstnání, kam musíte jezdit autem, tak je těžký jakože, to nějak změnit. A tohle jakoby vůbec není standardní nějak jakoby, říkat, že by to měla být spotřebitelská volba. Ale zásadní problém s tím uvědomělým konzumerismem je podle mě, že jakoby ten problém depolitizuje, protože vlastně snáší jakoby vinu za to selhávání životního prostředí na každého z nás a říká, že je to vlastně osobní problém všech lidí a nejsou zatím žádný strukturální tlak, jakože není to politický problém prostě. Což podle mě od podstaty politický problém je, protože prostě nemůžeme změnu klimatu vyřešit tím, že budeme nějakým způsobem volit penězi. To je takový bonmot Naomi Klein třeba, že řešení klimatické změny se nepronakupujeme. Prostě že musíme si uvědomit, že ten náš život je vlastně jak, jakoby formovaný i nějakýma strukturálníma jako tlakama, který vlastně určují to, jak fungujeme a pokud prostě třeba nemáme možnost jezdit veřejnou dopravou, tak ji nikdy nebudeme jezdit a nebo dobrý příklad je, že vlastně
Můžeme se rozhodnout, že budeme jezdit vlakem místo letecké dopravy, ale pokud ta letecká doprava je mnohem rychlejší a levnější dokonce, protože vlastně letecký palivo není zdaněný, tak se sice každý může nějak jakoby snažit, ale pořád to bude omezený počet lidí dělat, a protože prostě bude výhodný jezdit tím letadlem. Takže má mnohem větší smysl podle mě se třeba věnovat tomu, aby se zdanilo letecký palivo, než bojkotovat lítání. Ale tohle třeba vidět i na tom, jak jakoby se propagují kalkulačky ekologické nebo uhlíkové stopy. Vlastně. To je vlastně zase něco, co měří jenom váš individuální stopu, a třeba to vůbec nezahrnuje to, co děláte v zaměstnání. Jakoby teoreticky by prostě uhlobaron mohl si udělat uhlíkovou stopu a zjistit, že je úplně v pohodě, ale zároveň přispívá k tomu hroznému biznesu, který vlastně ničí tu planetu. Nebo způsobuje tu změnu klimatu. No a další aspekt toho uvědomělého konzumerismu je to vlastně dělá nějaký jakoby z některých lidí privilegovaný a z některých ne, protože jenom někdo vlastně má čas nebo příjem nebo vzdělání na to, aby mohl se věnovat tomu, jak moc ekologický je jeho životní styl. A to, co podle mě potřebujeme pro řešení té klimatické změny, je naopak solidarita s těma lidma, který jakoby ji způsobují, a nějaký jakoby silný hnutí, který zahrne všechny lidi, a ne to, že což je přesný opak toho, že někdo vlastně bude opovrhovat jinýma lidma, který vlastně se tolik nesnaží třeba, nebo nemají dostupné prostředky ani dostupné vzdělání na to, aby mohli žít ten ekologický život. I když zase je třeba jako potřeba zdůraznit, že většinou i ty lidi, co se snaží vlastně o ten udržitelný život, tak ho udržitelný nemají, protože jsou bohatší. Zajímavý je třeba taky analyzovat vlastně bezobalový obchody z téhle perspektivy, protože vlastně to je taky do jistý míry jenom takový jakoby hezký morální ospravedlnění si svého nakupování, který udělám bez obalu, ale vlastně nevidím vůbec celou tu stranu výroby, která vlastně spotřebuje hrozně moc obalů, a ta strana výroby to doveze v trošičku větším obalu do toho bezobalového obchodu, a tam si ten člověk pro to, aby měl ten svůj dobrý pocit, to dá do té skleničky a odnese si to domů, ale vlastně nevidí ten jakoby nepoměr mezi tou stranou poptávky a stranou nabídky. A který jakoby sice z nějaký třeba z neoliberální perspektivy jakoby můžeme ovlivňovat tou poptávkou tu nabídku, ale v reálném světě to dost často je právě zkreslený, a ta nabídka má ten motor výroby je i silnější třeba díky reklamě. Pokud to můžu nějak shrnout, tak je zajímavé to třeba analyzovat jakoby taky z té perspektivy jakoby ekologických myslitelů, což byl třeba Arne Naess, vlastně zakladatel hlubinné ekologie, který právě spolíhal na to, že ta ekologická krize se vyřeší tím, že změníme naše životy, že bude proběhne nějaká vnitřní revoluce nebo jakoby změna v chování lidí, a vůbec jako opomíjal prostě ty strukturální tlaky. A naopak Marx, že zase podle mě hodně zdůrazňoval ty strukturální tlaky, ale úplně už se nesoustředil na to, že vlastně to musí změnit trošku i ty lidi. Takže podle mě jde o to najít nějaký kompromis mezi tím, nějaký kompromis mezi tím jakoby vynalízáním toho ekologického životního stylu a tlakem na tu systémovou změnu. Jo. Dobrá. Jo, a dál předám se slovo Kaťce teda. Dobrá, tak já se tady chvíli tady budu zabývat kapitalismem a vlastně nějakým potenciálním přístupem západních obyvatel západních zemí k budoucímu vývoji. Jak píše Mark Fisher, tak je jednodušší si představit konec světa než konec kapitalismu. A kapitalismus totiž v současnosti vytváří takovou zvláštní iluzi vlastní nevyhnutelnosti,
a snaží se sám sebe zakonzervovat na pomyslném vrcholu dějin. A nicméně, samozřejmě, jak jsme si už vysvětlili a jak nám asi jasné, tak zakonzervovat nelze. A díky jeho extraktivistické povaze se vlastně prokopáváme, prokácíváme a propracováváme až k tomuto konci světa, tedy alespoň v takové podobě, ve které ho známe. Podle všeho se v nejbližší době tedy pád kapitalismu neodehraje a už takhle se svým oteplením přibližně o jeden stupeň oproti preindustriální době spotýkáme s extrémním počasím a masovým vymíráním druhů a migrací. A samozřejmě tedy na krizi se dá pohlížet různými způsoby. A to buď to jako na katastrofu, a nebo jako na výzvu. Já si myslím, že jsme vás přišli spíš inspirovat, než uvrhnout do deprese. Takže já se pokusím tedy představit kapitalismus jako výzvu. Kapitalistická ideologie je růstu nepřetržitého a nekončícího růstu je všeobecně přijímaná jako univerzální pravda bez jakékoliv alternativy a nám se málo kdy stává, že bychom kapitalismus byť jen zpochybňovali. Někteří lidé tvrdí, že to je kvůli tomu, že lidé prostě nechtějí obětovat své pohodlí, nechtějí měnit svůj život. Ale já se pokusím na fenoménu shock doctrine, což popsala Naomi Klein ve své stejnojmenné knize, popsat, že lidé jsou naopak ochotní obětovat hodně. Shock doctrine je v podstatě fenomén, kdy světové elity využijí nějakého všeobecného šoku, což může být z války, z teroristického útoku nebo třeba i z ekologické krize, která může být právě způsobená globálním oteplováním. A v podstatě toho tedy využijí, aby protlačili extrémně nepopulární neoliberální politiky, což znamená konkrétně deregulace trhu, privatizace veřejného majetku, škrty v sociálních službách. A v podstatě tedy využijí toho šoku, aby obešli demokracii. Jsme v krizovém stavu, takže si demokracii zkrátka nemůžeme dovolit. Příkladem, který vám bude nejspíš povědomý, je finanční krize v roku 2008, jež vyvolala proslulé Occupy Wall Street. A mně se líbilo, jak to ve svém článku sformuloval Petr Bittner, takže vám to přečtu. Na přelomu září a října 2008 schválil americký senát vyplacení 700 miliard dolarů bankám v rámci balíčku na záchranu finančního systému. Vůdci Spojených států se spojili a nemožné se stalo možným. Peníze na zdravotnictví a vzdělání či sociální zabezpečení, které dosud beznadějně chyběly, se zázračně zjevily, aby zachránili kontury moderního kapitalismu. Takže tedy otázka, kterou bychom si měli použít, je, jak využít právě toho fenoménu k implementaci naopak progresivních a rovnostářských opatření. A jak tedy využít klimatické krize a hrozeb, které sebou nese k svržení kapitalismu a k nastolení nějakého udržitelného a spravedlivého systému. Znovu tedy zmíním Marka Fischera, který popsal jako kapitalistický realismus. Kapitalistický realismus to je systém, ve kterém je možné popsáno servilně vůči tomu, co je. Je to systém, který připouští jen sebereprodukci, utopie neustálého růstu jeho ukazatelů je v něm jedinou realitou, co je sociálně a biologicky nemožné pro pozemské bytosti, se tu zdá nutné, reálné a přirozené. Ale samozřejmě princip reality není nějakou přirozenou, predefinovanou kategorií, nereflektuje skutečné uspořádání věcí, ale je sám o sobě ideologicky zprostředkovaný. A tady by se tedy dokonce dalo tvrdit, že kapitalismus je tou nejvyšší formou ideologie a zde bychom měli být vůči působení ideologie hodně opatrní. Tato kapitalistická ideologie samu sebe
považuje a vydává za empirickou skutečnost či biologickou nutnost. A máme právě pocit jí vnímat, máme tendenci jí vnímat jako neideologickou. A kapitalistický realismus tedy může být ohrožen, pokud se ukáže, že je v nějakém ohledu nekonzistentní nebo neudržitelný. A tady právě už vidíme, jak nám klimatická krize poskytuje příležitost na tuto nekonzistentnost a neudržitelnost nejen ukázat, ale i volat po alternativách. Takže teď tedy potenciální přístup západních zemí k budoucím řešením klimatické krize. Tady uvedu pár údajů. V roce 2005 si Jankoch Industries, to asi známe, to jsou známí ropní magnáti, bratři Kochové, vydělali jen 45 bilionů dolarů, což je přibližně 991 bilionů korun. A to by bylo pro představu třeba celoživotní plat 7,5 miliardy průměrných čínských pracovníků v továrnách. A třeba taky uvedu tu Oxfam studii, která je hodně známá a celkem nedávná, že 1% obyvatelstva země vlastní 82% světového bohatství. A není to tedy jen o čistém zisku korporací, ale ropný průmysl, jak už myslím tady naťuknul Aaron, tak je silně dotovaný a vlády všech zemí by bez těchto dotací ušetřily přibližně 775 bilionů dolarů ročně. A pouhé 1% zdanění bilionářů by pokrylo celosvětové náklady na neplacené vzdělávání. A mohla bych pokračovat. Ty nerovnosti ve světě jsou skutečně enormní. A nyní tedy klimatická krize se impérií dotýká minimálně. Sice tu máme nějaká ta sucha a záplavy, ale v porovnání s tím, co ještě nejspíš přijde, tak je to pseudoproblém. Podle teda průměr odhadů globálního oteplování se pohybuje kolem 3 stupňů v roce 2100 a to by znamenalo třeba potopení Šanghaje, Hongkongu, Rio de Janeiro nebo Miami. A to už jsou skutečně politicky mocná města. No a samozřejmě v případě takovýchto krizí bude potřeba ohromné množství financí na pokrytí základních životních potřeb těchto poškozených lidí, na nějakou revitalizaci těchto oblastí. A skutečně si myslíte, že až lidé uvidí, jak reálně klimatická změna postihuje jejich přátelé, jejich rodiny, jejich města, tak budou tyto nerovnosti a soukromé vlastnictví obecně považovat za nedotknutelné? Skutečně si myslíte, že pořád budou uctívat ten kult soukromého vlastnictví? Já si myslím a doufám, že ne a že nám tato krize a tato hrozba poskytne velkou příležitost. Už v dnešní době stále více vědkyň a vědců se vydává kontroverzní cestou upozorňování na nedostatečnost a neudržitelnost kapitalismu. A často je zajímavé, že se třeba nechávají zatýkat hrdě a přivazují se k rypadlům a zúčastňují se různých blokád a radikálních akcí. A například mezi nimi je to třeba Brett Wenner, Alice Bowes a nebo James Anderson, to jsou docela známá jména. A tedy na straně radikálně levicového boje proti kapitalismu nyní tedy díky klimatické krizi stojí nejen zájmy pracujících a marginalizovaných, ale i vědecký konsenzus, že musíme přestat těžit, což je proti základní logice extraktivismu.
Nikdy dříve tedy nebylo více patrné, jak zastupitelská demokracie selhává v základním úkolu, a to zachování samotné existence lidstva. A vidíme právě třeba na té konferenci v Paříži a na všech možných tematických vyjednáváních, jak ty vlády a politikové a političky jsou pod nadvládou kapitálu. Dříve bylo zvykem, že každý slušný buržoa za sebe do politiky alespoň vysílá zástupce a dnes už tam chodí sami. Takže další příklad, jak je nám toto patrné. Klimatická krize a neschopnost současného systému jí čelit odkrývá fakt, že kapitalismus skutečně není racionálním, spravedlivým a už vůbec ne udržitelným systémem a nutí nás to volat po alternativách. V boji právě za klimatickou spravedlnost se formují různé koalice rovnostářských ideologií a mezi nimi je to feminismus, LGBTQ, anarchismus, komunismus a tomuto propojování jednotlivých bojů se říká intersekcionalita. Protože zbavit se tohoto krutého systému na úkor něčeho nového, něčeho lepšího už přestává být jaksi ideologickou preferencí, ale záležitostí celodruhové existenční nutnosti. A o těchto radikálně ekologických hnutích a intersekcionalitě částečně vám poví tady Aaron. Jo, teda jako poslední úsek mám naplánovaný to, že nějak víc představím to hnutí za klimatickou spravedlnost, který vlastně se snaží na to, co jsme tady, o čem jsme tady mluvili, nějak jakoby upozorňovat a nějak to řešit. To hnutí vlastně do velké míry jakoby započlo právě po té pařížské konferenci, kde vlastně se zradikalizovalo a jako potom vlastně, jak ta pařížská konference dopadla. Dá se to vlastně vnímat jakoby v té nějaké perspektivě jakoby politické ekologie, která se snaží navazovat na tu politickou ekonomii, která vlastně volá, ta politická ekologie volá pro nějaký jako politizaci toho problému, bere tu politiku jako konflikt prostě, že je proti nějaký, proti postpolitické mentalitě, že my jsme měli to vnímat takže jako potřebujeme nějaký tření prostě sociální hnutí, který právě spojí ty ekologické a sociální problémy a zároveň jakoby se hodně snaží být nějakým způsobem prefigurativní, jakoby ukazovat to, jak by ta společnost mohla být uspořádaná už tím, jak vlastně to hnutí koná. No a úplně jakoby dobrý příklad podle mě toho hnutí jsou právě klimakempy, který vznikly původně z nějak jako z alter globalizačního hnutí, který mají za cíl vlastně jakoby ukázat nějakou udržitelnou formu toho života, jak by mohla vypadat jako úplně v praktický rovině. Pak mají jakoby ten vzdělávací charakter a nějaký jakoby chtějí prostě tvořit to hnutí a zároveň ty klimakempy jakoby tvoří nějaký prostor pro vlastně boj proti tomu fosilnímu kapitalismu třeba tím, že dávají prostor pro nějaký akce občanské neposlušnosti nebo sabotážní akce nebo i legální demonstrativní akce. A vlastně z Anglie se nějak tohleto hnutí přes Německo dostalo i k nám a tím se vlastně dostávám víc tady k tomu, k té organizaci Limity jsme my, ze který jsem. A vlastně minulý rok jsme udělali ten klimakem tady u nás a byl, přesně měl za cíl ty aspekty, co jsem říkal o klimakempech. Vlastně byla tam i ta akce občanské neposlušnosti, kde vlastně 130 lidí zastavilo provoz na Hnědouhelném dole. Mělo to velký ozvuk v médiích a zároveň se nějak podařilo jakoby spojit prostě ty jakoby sociální aktivisty a ekologický po dlouhý době a proto vlastně budeme klimakem dělat i letos a počítáme s tím, že bude větší a tohle je pozvánka k tomu, abyste přijeli taky a kdybyste
se chtěli předat víc, tak určitě se můžete předat i do limitu. Vlastně máme nějakou jakoby hodnotu otevřenost, protože přesně chceme dál růst a no, to je možná úplně všechno, co jsem chtěl říct. Jo. Tak jo, tak děkujeme obou řečníkům. A teďka máte prostor se ptát na cokoliv, co tady zaznělo. Doufám, že tady budou nějaký dotazy. Tak počkám. Nebo jakákoliv připomínka do diskuze určitě je vítána. Ty jsi zmínil teda na začátku, že ty ekologické změny mají větší dopad na ženy, tak jestli byste teda mohli oba třeba nějak jakoby konkretizovat, jak přesně se to děje. Jo, tak to můžu. Tak to třeba právě souvisí s tím zemědělstvím hodně, protože v těch rozvojových zemích jakoby ženy mají jich je větší podíl, třeba se stará o to zemědělství, nebo obecně jakoby jsou v té sféře jako péče spíš, tak a zároveň jsou to jakoby ty chudší, ta chudší část populace, takže to jsou jakoby ty důvody, proč na ně ty změny klimatu dopadají hůř, protože to je jakoby zásah do nějakého jako toho přirozeného prostředí, ze kterého vlastně oni čerpají. Nie je to úplne čerstvá záležitosť, rieši sa to určite už pár rokov v ľavicovom hnutí. A to sú také tie veci, na ktorých sa láme podľa mňa to hnutie. Napríklad postoj k konzumácii mesa. Že zdá sa to byť takou pomerne minoritnou záležitosťou, ale viem, že stále tam sú nejaké zrážky. Či ľavica má riešiť takéto veci, alebo nie. Pýtam sa to v súvislosti s tým, lebo takou integrálnou súčasťou nášho ľavicového hnutia sú aj envirotémy teda. A v rámci nich toto je pomerne asi dôležitá zložka aj v rámci klimatickej zmeny. Takže čo si myslíte vy? Treba sa aj takýmito konkrétnostiami zaoberať? Já bych řekla, že vegetariáni, vegetariánky a veganky a vegani určitě nejsou nějaká homogenní skupina a že důvod, proč to dělají, není jenom jeden. Jsou vegani a veganky, kteří zkrátka nekonzumují to maso a to je třeba můj případ, protože ne protože by si mysleli, že něco změní svým spotřebitelským rozhodnutím, že někomu uškodí tím, že prostě se jako to nekoupí, ale tím, že zkrátka nevnímají to maso jako jídlo, jako tělo něčeho, nějakého cizího organismu, nevnímají jako prostředek uspokojení vlastních potřeb. A samozřejmě tady pak se ozývají občas názory, jestli je tedy legitimní jíst rostliny vlastně, jestli jim tak jako neupíráme vlastní integritu. V současnosti my, teda aspoň když budu mluvit za sebe, tak já to vnímám ne jako spotřebitelské rozhodnutí, ale jako součást nějakého boje proti útlaku. A jinak, jestli by se levice měla zabývat otázkami jezení masa, já si myslím, že ano, ale znovu, ne z důvodu toho, že bychom se měli namlouvat, že naše spotřebitelské rozhodnutí něco ovlivní, ale z důvodu vytváření nějakých paralelních morálních komunit, protože v podstatě komunita lidí, kteří se vzepřou tomuto útlaku, nebo vzepřou v podstatě, kteří vyřadí ze svého jídelníčku tenhle zdroj útlaku, tak tvoří podle mě velice zásadní krok k tomu, aby se do této komunity mohli přidávat další lidé a aby si tvořili právě nové narrativy, nová paradigmata, stejně tak to je to s feminismem a s propojování těchto rovnostářských ideologií, kdy právě vznikají třeba na tomto klimakempu nebo v rámci kliniky zkrátka nové morální komunity a ty nabízí nějakou alternativu a alternativní způsob uvažování a tohle si myslím, že to součástí. Nevím, jestli jsem to odpověděla. Klidně se hlašte.
Jo. Vy jste to vytvrdili poměrně dost ostře antikapitalisticky, což se jistě hodí k téhle příležitosti. Vím, jestli mi na to odpovíte, budete chtít odpovědět, ale nemám pocit, že třeba loni ještě v rámci limitů by tohle bylo, nebo jinak řečeno, to je do značné míry konfliktní téma a trochu se to bije s tou otevřeností, který jsem mluvil na závěr, že je to jistý důvod, proč se někteří lidi od toho můžou distancovat a naopak, ale že jo, to přinášíte na ty kapitalismu zase lidem, kteří by si toho nevšimli. Ale ta moje otázka byla spíš taková, jestli teď panuje nějaký konsenzus v rámci limitů k tomu, jak mě teď přišlo z toho vašeho povídání. Jo, to je dobrá otázka, to vlastně podle mě dobrý, co se to ujasnit asi. Jenom bych řekl, jakoby, že jsem tady, jakože jsem z limitu, ale za limity nějak, jakoby, nevím, jak to říct, jakože oficiálně prostě tohle není naše přednáška, ale jakoby, to je nějaký asi specifikum docela toho našeho jakoby, hnutí v kontextu toho globálního jako hnutí za klimatickou spravedlnost, který jakoby je explicitně antikapitalistický, ale limity vlastně jakoby nemají antikapitalismus jako nějakou svoji hodnotu, ale nicméně jakoby mají jako hodnotu solidaritu a jako vlastně mě to celkem dává smysl právě, je to vlastně ze stejného důvodu, jakoby proč bychom si mohli říkat asi antikapitalistický, ale ještě jakoby s tou otevřeností je to tak, že právě jsme otevřený pro všechny, jakoby, kdo souzní s těma našima hodnotama. Takže podle mě to jakoby, klidně můžou se toho účastnit liberálové asi a zároveň antikapitalisti. Tak no. A jakoby, vlastně mi připadá, ty limity mi připadají cený v tom, že jako dokážou nějak takhle se pohybovat na té hraně, protože po dlouhý době, možná třeba po 20 letech, jakoby, je tady nějaký radikálně ekologický hnutí u nás, který právě dokáže nějak jakoby, začlenit nebo spolupracovat i jakoby, s širší skupinou ideovou, než byly dosavadní ty velký nevládní neziskový ekologický organizace. Já teda jsem, máme takovou jako svoji otázku, jenom jako doplňující. Jestli jsem se to správně pochopil, tak limity na to nemají konsenzus, ale jestli vy osobně vnímáte to, že překonání kapitalismu je vlastně nutnost pro to, aby se zabránilo ty klimatické změně, respektive aby se zpomalilo, aby prostě se zabránilo klimatické katastrofě. Tak já už jsem třeba zmiňovala ty vědce a vědkyně. Není to, znovu, není to jenom otázkou ideologické preference. Spousta vědců na základě svých poznatků, jednak tedy čistě biologických, ekologických, no, prostě na základě svých vědeckých poznatků a taky na základě toho, jaký dopad má kapitalismus a obecně jeho fungování na planetu, udělali naprosto objektivní závěry, že zkrátka tohle je inkompatibilní a že zkrátka nemůžeme mít tu kapitalismus a zároveň současný ekosystém. Takže si myslím, že tohle je mnohými už prokázaný fakt. Každopádně je zajímavý teda, když jsem u těch vědců, teďka trošku odbočím, tak oni často splošťují vlastně výsledky svých bádání. Oni, aby nemuseli se explicitně vyjádřit tedy proti kapitalismu, to tak přeformulovávají různé fráze a tvrzení, která jsou jasná, která jsou exaktní, tak oni v podstatě formulují jako otázku, jako takové zamyšlení, aby byly... No jo, tak... No, já nevím, no... asi to nemá úplně takhle jakoby srovnaný, ale... A jakoby stotožňuje se prostě s tím heslem, který právě mají limity, jakoby změňme systém, ne klima. Takže si myslím, jakoby, že nějaká radikální změna systému, no, to musí být, a nevím, jestli
i říkat, že nebude kapitalismus, ale asi jo. Matěj se hlásí. Já jsem okolo si chtěl jinak spýtať presne to isté, čo ty Peter, ale by som ono tak dodal, že napríklad David Harvey presne píše práve to, že tú vieru tej radikálnej ľavice toho, že kapitalizmus nie je schopný prekonať ekologické zlomy, pokladá za jedna z najväčších mýtov. Teda on to aj vysvetľuje, že teda asi je to sila v kapitalizmu prekonať túto environmentálnu krízu, aj keď by to mohlo mať za následky. Mohlo by to mať brutálne následky, ale fakticky by prekonať. Jo, to s tím se docela stotožňuji, no. Podle mě jakoby ten kapitalismus se úplně jako klidně může přizpůsobit té klimatické katastrofě a dokáže z ní klidně profitovat, ale prostě má to za následek utrpení hrozně velkého počtu lidí a jako pro lidi to bude katastrofálně, ale kapitalismus to asi... Ja nadviažem na otázku, ktorá prišla opäť, a to je, že kto reálne chodí na klimacamp? Určite nedisponuješ nejakou štatistikou teda, ale rozprával si sa tam s ľuďmi. Pýtam sa v súvislosti s tým, že jednak ma zaujíma, že z akého prostredia možno pochádzajú ľudia, ktorí žijú týmto aktivizmom, a jednak preto, že a práve v súvislosti s klimakampom som sa stretol s kritikou, že je to znova len taká záležitosť uzavretej skupiny aktivistov. Dobre, stretnú sa tam ľudia, ktorí aj tak sa už zaujímajú o tému, ale že to nemá nejaký väčší presah. Čiže je to naozaj tak, že tam chodia len ľudia, ktorí už sú aj tak aktívni v environmentálnom, alebo je to akcia novej kvality, ktorá dokáže pritiahnuť aj ľudí, ktorí sa o to až tak nezaujímajú. Jo, to je super otázka. Já doufám, že jsi zapamatoval všechny ty aspekty, co jsi říkal. Ale mně to právě připadá, jakoby, že má hodně novou kvalitu jakoby, v rámci toho ekologického hnutí, který vlastně nedávalo moc možnost jakoby, lidem nějak participovat. A tady vlastně je to hodně jednoduchý přijet na ten klimakamp a je to jakoby pro všechny a každý vlastně může přispět nějak k té organizaci a i vlastně se každý může libovolně zapojit do té přímé akce třeba. A jinak jakoby, abych se vyjádřil nějak k tomu, jaký jsou tam vlastně lidi, tak třeba podle mě napovídá hodně tohle, že jakoby děláme spoustu přednášek tady na klinice a vlastně v Brně to je zase podle mě dost spojený jakoby s tou katedrou environmentálních studií. Na co jsi se ještě ptal? No ale jo, ale jakoby naše idea je fakt být co nejvíc otevřený, takže jako náš cíl je, aby tam mohl fakt přijet každý a aby se jako nikdo nebál tam přijet a jako cíleně se staráme o to, aby ty lidi tam mohli přijet a zapojit se, ale otázka je jakoby, jestli tohle někdo fakt udělá, no, že stejně podle mě většina lidí tam jede, takže jakoby tam někoho zná a někdo je přesvědčí k tomu, aby tam byl. Jo a jo, no, další byl to jakoby zajímavý ty místní lidi, no, že minulý rok vlastně to bylo v Horním Jiřetíně, kde vlastně ta komunita jakoby je dlouhodobě proti těžbě uhlí, protože to město mělo být zničený vlastně kvůli rozšiřování toho hnědouhelného dolu. A vlastně to je jako vznik limitů se pojistím tímhletím, i když se ta organizace pak trošku jakoby transformovala. No. Takže jako, to je další aspekt. A jakoby ještě možná zajímavý zmínit, že další hodnota naše jako právě globální hnutí, že se cítíme být jakoby součástí té celosvětové snahy, takže jakoby úzce spolupracujeme s těma zahraničníma skupinama a vlastně třeba tenhle rok tam zase má přijet hodně třeba skupin z Německa. Takže tak. Solidní vědecké základně, kterou můžeme využívat pro kritiku kapitalismu ve vztahu ke klimatickým změnám. A z těch společenských věců, protože to nejsou jenom přírodní věci, jsou společenské věci, z těch společenských věců třeba John Blame Foster nebo Martin Emson nebo konec konců Jan Angus jsou vlastně autoři, kteří se tím zabývají, mají blogy, vystupují na různých konferencích. Vlastně snaží se propojovat ten socioekonomickou část s tou
přírodovědeckou, se to změnou klimatu, že jako s tání ledovců, se všemi projevama klimatických poruch, který dneska vidíme. Takže vlastně není problém poměrně dobře obstát v takové debatě. A problém je, jako jsou ty alternativy. Tady vznikla ta otázka, jestli by kapitalismus mohl provést tu svoji transformaci a zachránit klima. A teoreticky, čistě teoreticky, si to dovedeme představit. Za určitých podmínek, že technologie v zásadě na to máme, můžeme přejít na bezuhlíkatou ekonomiku. Jo, ty dopady klimatických změn se samozřejmě budou projevovat, protože jsou na desetiletí, jo, a to není taková jako jednoduchá věc. Ale teoreticky jako technologie jsou, kapitalisti by vyměnili výrobní způsoby, prostě modernizovali by se továrny a bylo by. A problém trošku je, a co s tou extenzivní výrobou a spotřebou, která je a hlavně způsobem té výroby. Jo? Myslím, že Aaron dobře zdůraznil tu věc, že jako nejde o individuální spotřebu. Že? Individuální spotřeba prostě ty věci nevyřeší. A jednou jsem četl takový radu ekologické organizace, že byste se měli sprchovat na jednu písničku, že spustíte písničku a sprchujete se, že jo, 3 minuty 20, nebo to je dlouho trvá. A pak byste měli přestat, že abyste nepřizvali příliš mnoho té vody. A problém je, že tenhle individuální přístup opravdu jako neřeší jen problém. Že samotný problém je už při produkci. Kapitalismus panuje anarchie ve výrobě a produkuje se příliš mnoho zboží. A jedna statistika uvádí, že za 5 let se, respektive za 4, za 5 let se vyrobí tolik aut celosvětově, jako ve všech automobilkách světa, že celá jednoroční výroba se nikdy neprodá. No, to znamená, prostě všechny automobilky prostě za 5 let vyrobí tolik aut, že celý jeden rok by nemuseli vyrábět, protože vyrobí takový prostě aut, který zůstane stát a nakonec se šrotují, nebo prostě tak. A tím motivem je samozřejmě co největší zisk. Prostě ty jednotlivé automobilky si konkurují, každá chce prodat co nejvíc aut, to znamená, co nejvíc jich vyrobí a tak dále. A tenhle ten motiv bezprostředního zisku, podle mě je argument proti tomu, proč prakticky nemůže kapitalismus zachránit klima. Protože jeho logikou a jeho uvažování je bezprostřední zisk. Pokud kapitalisté, velmi kapitalisticky plánují, tak plánují jenom svoji produkci, svoji jakoby individuální produkci a nedělají tak v koordinaci s ostatními. A protože jejich logikou je co největší zisk, tak samozřejmě se nemůžou omezovat. Protože jejich omezení, které by bylo pro klima dobré, by zároveň znamenalo ale jejich prohru v konkurenci s ostatními. Může se to otočit je naopak. A teda, že ekologie se může stát pro kapitál ziskom. Problém je v tom, že ty firmy jsou zamčeny jako v bezprostřední konkurenci. Množství kapitálu, které bylo potřeba na modernizaci těch výrobních prostředků, by položilo každou jako velkou korporaci. Jo, lenže v určitom momente ty environmentální změny začnou být prekážkou pro další akumulaci kapitálu a tedy kapitál bude nutený ich prekonať a tým pádom to takto může pomoct. No a ono už se to ale ve svým podstatě aspoň na teoretické úrovni děje, protože v rámci teorie společenské odpovědnosti firem se už teď mluví nikoliv o maximálním zisku, ale o optimálním zisku, když se vlastně započítají to, že ten zisk má právě brát jako ohled na okolí, na zaměstnance, na to, co se reálně prodá, na to, co se reálně může spotřebovat. Takže jako i v rámci toho kapitalismu už vlastně jako tímhle směrem ty teorie se jako koukají. A mnoho firm se na optimální zisk místo na maximální zisk podívá jako alternativa. Můžeme zapomínat to, že kapitál může projít od zisku k rentě. To by mohlo pomoct. Myslím, že ten globální trh je rozsegmentovat, rozdělit a se jako konkurence. No, tak já jsem v zásadě tady rozproudil debatu, což je v pořádku, to se mi líbí a spokojený. No, jestli jsem to teda správně pochopil, tak já teda budu reagovat, jedna z podstat kapitalismu, která znamená to, že spotřeba neustále se musí zvětšovat, respektive neustále je potřeba
to, aby spotřeba, nebo spotřeba i výroba, že? Ale spotřeba prostě jela dál a ty koleje kapitalismu se otáčely, protože jinak nastane krize, tak jestli tohle to je vlastně překonatelný. Na tom, jako v rámci kapitalismu, na tom se jako, tak zní ta otázka, což já nevím, jestli tohle to není vlastně ta podstata kapitalismu, která vlastně jako potom už to nebude kapitalismus, když nebudeme mít jako systém založený na kumulaci zisku a zvětšování spotřeby, tom růstu. Tady někdo se hlásí? Jo. Já tady budu pokračovat tady v té debatě. Vlastně, když ty si položil tu otázku, jestli je možný vlastně vyřešit klimatickou krizi i bez překonání kapitalismu, tak ono se, jako ta otázka vybízí teda v podstatě k odpovědi, že dokud jakoby nepřekonáme kapitalismus, tak vlastně nemůže být ten klimatický problém vyřešený. Ale já trošku jakoby mám s tím to odpovědí malinko problém v tom, že je to vlastně výrok, který je strašně jako demoralizující, protože ono to z toho nevyplývá jenom výzva k tomu, musíme porazit kapitalismus, ale ono se z tohohle výroku, že klimatickou krizi vyřešíme jedině až po to, co změníme systém, tak ono z toho taky dá velmi snadno vyvodit závěr, že vlastně dokud nebudeme natolik silní, že budeme schopni porazit ten kapitalismus, tak v podstatě ani nemá cenu se snažit jako bránit klimatickým změnám, protože je to jasný, že to stejně nikdy nemůžeme jako být úspěšný. Jo, a v tomhle tom já bych možná jako zase připomněl, že spousta důležitých, jako velice důležitých věcí, jako prostě 8-hodinová pracovní doba, nebo prostě jako parlamentní demokracie, prostě sociální stát, spousta prostě věcí velice důležitých výdobytků byla vlastně vybojována v rámci kapitalismu. Ale zároveň je důležité vidět, že všechny tyhle ty výdobytky, tak to nejsou výdobytky, kterými bychom od toho kapitálu dostali jako dárek, ale jsou to věci, které si lidé vlastně vybojovali navzdory k tomu kapitalismu. Čili v tomhle tom já bych spíš než jakože bych tu vyřešení té krize klimatické podmiňoval změnou systému, tak bych to spíš podmiňoval tím, že je nutný, aby bylo hnutí, velmi silné hnutí zdola, který prostě bude schopný být určitou protivahou proti tomu kapitalismu. A potom si dovedu i představit i to, že to hnutí zdola by dokázalo ten kapitalismus třeba do určitý míry zatlačit do kouta a přimět ho tak významným reformám, který by i třeba s tou klimatickou změnou mohly trochu jako zahejbat. Jo, že možná bych to spíš jako podmiňoval tím, že musí vzniknout to hnutí zdola, než tím, že by nutně musela proběhnout úplná transformace té kapitalistické společnosti na tu socialistickou. To je taky drepo, nevím. To by třeba na přesný, no, to, jak to říká, že ale jako v podstatě to je podle mě ta změna klimatu, jako že to hnutí vybojuje nějaký takhle jakoby významný změny, který povedou k tomu, že se třeba ta změna klimatu zmírní. Ale jenom tady k té debatě předtím ještě mi tak připadá důležitý zdůraznit, jakoby, že pokud se teda teoreticky bavíme o tom, že by ta změna klimatu je, jakoby, kdyby proběhla, tak je slučitelná s kapitalismem, tak tam je jakoby pořád ten aspekt té spravedlnosti, že určitě za žádnou cenu, jakoby, i když bychom možná mohli jakoby, kapitalismus přežije změnu klimatu, tak to bude hrozně nespravedlivý, nebo To je právě se snaží jakoby na to upozornit, to hnutí za klimatickou spravedlnost, který vlastně nemíří jenom k tomu, že bychom měli vyřešit změnu klimatu, ale musíme ji vyřešit spravedlivě. Prostě. Právě na té tvé odpovědi bylo takový, já jsem slyšela takovou dichotomii mezi bojem za klima a bojem za komunismus nebo antikapitalismus, za cokoliv vlastně, za co chceme bojovat. Právě zajímavé na tom boji proti globálnímu oteplování mi přijde, že naopak to je boj proti kapitalismu v mnohých ohledech. Jo, například třeba práva na život, práva na nějaký, jak jsem říkala, right to the land, prostě
jak se říká land vůbec česky? Vrsi na zem. Jo, jakože práva místních obyvatel, například díky fosilním palivům se právě narušují různý místní komunity a právě tato práva těchto neprivilegovaných a větší rovnost, větší distribuce, spravedlivější distribuce bohatství, to je všechno něco, co je s bojem za klimatickou spravedlnost a obecně za klima úzce provázený, takže určitě bych nerozhodovala se mezi tím, jestli nejdřív srhnout kapitalismus a pak zabránit globálnímu oteplování, nebo naopak. Hlásil se ještě někdo? Jo, tak máme. Jenom tomu, co dřív a co potom. Tak ta otázka samozřejmě nikdy nestála tak, že prvně musí proběhnout revoluce, pak bude všechno vyřešeno. Ta otázka stojí přeci tak, Rosa Luxemburgová, když polemizuje s Bernsteinem v slavném spise Sociální reforma a sociální revoluce, tak proti Bernsteinovu reformismu, že, který dává nějakou revoluční perspektivu, říká, ale myslet si, že si můžete vybírat jako mezi reformou a revolucí, jako se vybírají housky na krámě, to je přeci úplný nesmysl. A říká, sociální demokracie přeci usiluje v rámci kapitalismu o všechny progresivní reformy, kterých je možné v rámci kapitalismu dosáhnout. To znamená, v našem případě by to bylo boj proti klimatu, že jo, prostě klimatické sankce, když to bude potřeba, jo, prostě všechny progresivní reformy, které je možné dosáhnout. Ale její perspektiva zůstává, že nakonec musí dojít k změně toho výrobního způsobu. No, to znamená, já si myslím, že tuto dialektiku musíme mít pořád na paměti, že jakoby nebudeme jenom mluvit jako revoluce, ale že jako každodenní politika je důležitá taky, ale s tou konečnou perspektivou, protože pokud se vám ztratí ta konečná perspektiva, tak jako zapřednete jenom do drobných prostě reformistických úprav toho systému, které budou zvráceny. Protože co je přeci jako dneska vidět jako výsledek velkého budování sociálních států? No, jejich úplný odbourání. Že jo? Kapitalismus spoustu progresivních prvků sociálního státu, spoustu věcí, které si lidi vybojovali, prostě dneska úplně odboural, že jo, pod objektivníma zákonama prostě ekonomického vývoje, prostě tak se zprivatizovala velká část zdravotnictví, školství, že v západní Evropě. Takže problém reformismu je právě v tom, že je bezútěšný v tom, že se to pořád opakuje. No, revoluční perspektiva je naopak optimistická v tom, že tomu jednou udělá přítel. Já v tom příspěvku mě jako úplně nešlo o to, jako co dřív a co potom, jestli dřív svrhnout kapitalismus nebo dřív řešit klimatickou změnu, ale jako samozřejmě ta logika kapitalismu v podstatě vede k většímu drancování té planety a právě proto je potřeba prostě, aby to bylo nějaký hnutí, který bude působit proti. A prostě pokud to hnutí bude jako silný, tak dokáže ten kapitalismus nějakým způsobem zatlačit a prosadit si třeba nějaký reformy, které té logice toho kapitalismu budou trochu bránit. Ale v podstatě ten důvod, proč to vlastně zdůrazňuji, je v podstatě, ale já jako naprosto souhlasím s citátem Svého Mája, že citoval Rozi Luxemburkový, že prostě my si nemůžeme úplně vybírat, jestli jsme revolucionáři a proto jsme pro revoluci, anebo jestli jsme reformisti a jsme pro reformy. Prostě takhle jednoduše to nefunguje, jo? Že prostě jsou jako určitý epochy, nebo jsou určitý prostě období, kdy i revolucionář prostě musí dělat reformy. A jsou prostě období, kdy naopak i reformista se musí rozhodnout, na čí straně chce stát. Jo, a tady já to v podstatě jako i důvod, proč jsem ten příspěvek teda měl, tak to, co tím hlavně chci říct, jako i když se cítíme být revolucionáři, tak se nezdráhejme bojovat za reformy. Jo, a to je asi ten hlavní jako cíl. Jsou nějaké další dotazy ještě, nebo nějaké doplnění? Jo. Když se tak zeptal, mohl se pokud časem pozdít, pokud se to tady řekl, bude jak opakovat, jakým způsobem se stavíte k oboru geoinženýrství, což je teďka jako momentálně, bych řekl, ještě plenka, ale do budoucna budou nějaké snahy, jak prostě nějak uměle to životní prostředí zlepšit?
jestli máte třeba součástí vaší agendy něco takového, nebo spíš ne? Geoinženýrství, to je právě zajímavé téma. Když se podíváme na celou tu logiku geoinženýrství, tak v podstatě, když věříme skutečně, když jsme tak techno-optimističtí, že věříme, že bychom mohli ten antropocén dovést až do takového bodu, kdy my budeme ovládat nějakým způsobem klima a planetu, že nějak věda vyprodukuje nějakou takhle silný nástroj. Tak to velice nahrává právě této logice kapitalismu a jeho uchování se na vrcholu dějin. My v podstatě díky tomu, že věříme, že nemusíme měnit systém a v podstatě to, jakým způsobem produkujeme, to, jakým způsobem se chováme k planetě a věříme, že ji ovládneme ještě víc do bodu, kdy právě nějakým způsobem, aniž bychom změnili ten systém, tak nás toto zachrání a budeme si moct pokračovat v tom, co již děláme. Tak tohle je velice nebezpečná ideologie a hlavně teda geoinženýrství zatím se moc neblejsklo. Jakože, takže určitě bych to nepovažovala za nějakou relevantní alternativu. Tam jsou třeba jako možnosti, že budeme vypouštět, že budeme stříkat prostě mraky do vzduchu a skutečně všechny ty možnosti, co zatím byly představené v tom geoinženýrství, tak šíleně zkrachovaly. A nebo naopak ukázali, že tím, že geoinženýrství, pokud by skutečně bychom ho chtěli implementovat, tak vlastně by ho neměli v rukou vědci, ale politikové opět. A právě tam se dotýkáme toho problému, že některé možnosti geoinženýrství právě ohrozí ty oblasti, které jsou už tak ohrožené. V podstatě, že bychom je odepsali díky tomu geoinženýrství, abychom zachránili sami sebe, tak bychom museli odepsat je. A je to velice riskantní a určitě bych to nebrala jako alternativu. No, jo, mě jenom, jakoby, připadá vlastně dobrý, jakoby, to diskutovat, tohleto téma, ale právě zatím, jakoby, taky, si myslím, že nedávají ty technologie nám, jako, nějakou odpověď na to, jak to vyřešit, ten, jakoby, to geoinženýrství, a, jako, v nějakém smyslu to je, prostě, jakoby, problém technologií řešíme dalšíma technologiemi a nevím, jestli tohle, jakoby, je to trošku jiná debata, no, ale zároveň, jakoby, jako limity třeba nejsme vůbec, jakoby, antitechnologičtí, nebo nějakým způsobem, jakoby, se stavíme za obnovitelný zdroj, asi, třeba, to, což je, jako, jaký technologie. To do budoucna se obávám, že pokud je teda pravda to, že my jsme třeba, je to jedna z teorií, teda, že my jsme jako lidi svým příspěvkem, jakoby, způsobili tu klimatickou změnu, která jakoby už bude pokračovat jediný, co dokážeme udělat, je jí zpomalit. A tak do budoucna vidím, že i přes všechno prostě tohle řešení bude nevyhnutelné, pokud budeme chtít zachránit Zemi. A že proto si myslím, že by jako bylo dobré se i tímhle s tím směrem zkusit ubírat a být přitom jako co nejvíc opatrní, abychom to jakoby nepoužili potom jako proti sobě. Jo, to jako to by vás připadá rozumný, no, akorát fakt zatím jakoby nevím o žádných jakoby inženýrských technologiích, které jakoby nebyly třeba ještě problémovější než ty technologie, co teďka máme. Já bych se takovou nakačenou, že teda podle mě ještě za to, že by kapitalismus nebyl schopný, teda bol schopný prekladat to všechno, že ho nemusíme tak zvrhnout, ale my ho nezvrhujeme, ale byli ekologii, ho zvrhujeme aj kvôli niečomu inému. Ja napríklad boli kružicím ostavím v jednu spoločnosť. Takže ja si myslím, že nutne za to, že kapitál, že by došlo nejaké geoinženýrstvo, nejaký prielom technologický, ktorý môže naozaj prísť, teda technológie sa rýchlo posúvajú. To ešte neznamená, že to ešte, že opustíme, teda, že kapitalizmus nám to natrel. To môže to práve naopak. Kapitalizmus vždy tým, ako nejakú svoju krízu prekoná, vytvorí na seba nejakú novú. Prekoná jednu prekážku a vytvorí nejakú novú tým, ako tú predchodu prekonal. No. Tú predošlu prekonal. No. V
vlastně já jsem tady zaznamenala, možná v téhle diskuzi trochu, že si tady jako, že nějaký zmatení pojmů. Vlastně geoinženýrství, to je něco jiného než technologie, než jako jsou solární panely a vlastně jako nové zdroje energie. Jo, geoinženýrství to je ovládání chodu klimatu, ovládání ekosystému nějakými našimi metodami. A právě, že jako to, že vynalezneme třeba efektivnější solární panely, to je něco jiného. Ale je to geoinženýrství. My se z geoinženýrství dopustíme len tým, že tu planetu oteplujeme. Už to je druh geoinženýrství. Teda my můžeme přiznat technologii, který to například zvrátíme. Teda například, keby jsme teraz... Ale reakční, Matěj. Keby si teraz uletíme, tak keby toto například robíme na Marse, že takýmto spôsobom oteplujeme, že vypúšťame skleníkové sliny, tak ho môžeme napríklad urobiť týmto obyvateľným, teda ho napríklad tým, že ho schladíme, teda zohrejme. Tak som řekl, kdyby, to by bolo super, ale zatím sa nic takového nestalo a nemôžeme s tým počítať. No veď jasne, že ale keď sa začneme baviť o nejakých budúcnostiach, technológiách, tak tam si trochu môžeme takto aj uriepať. Jo, já jsem ještě vlastně chtěl říct druhou otázku, která je taková jako opačně stojící. A k tomu se podle mě trošku tady dostáváme, že ta otázka není jenom, jestli pro to, aby jsme zabránili klimatické změně, tak musíme svrhnout kapitalismus, ale ta otázka je i taková, že ve chvíli, kdy svrhneme kapitalismus a neuděláme to způsobem, který bude klimaticky spravedlivý, tak jestli reálně potom ta společnost bude vlastně ta, kterou jsme si vysnili, ta spravedlivá a socialistická, jednoduše řečeno. Spravedlivá ve smyslu rovnosti, dejme tomu. No. Je to pochopitelný. Jestli vlastně jde svrhnout ten kapitalismus tak, jestli to vlastně není jediná možnost svrhnout ten kapitalismus tak, aby jsme brali v úvahu klimatickou změnu jako, a klimatickou spravedlnost jako prostě základní, jeden ze základních věcí. No. Jo, no, to je, mi přijde dobrý asi zdůraznit, jo, že to platí takhle na obou stranách, no, že může, jakoby, jasně, určitě můžeme existovat bez kapitalismu a zároveň prostě hrozně extraktivisticky, nebo jakoby ve smyslu toho, že takhle tu klimatickou změnu jakoby nezmírníme, no, nebo nevyřešíme. Což je jakoby třeba historicky jakoby to selhání reálního socialismu, jakoby, nebo reálný socialismus jakoby takovej taky vlastně byl, nebo jako v některých aspektech ještě horší, že v těch ekologických otázkách. A můžeme bylo omizovat o tom, jestli byl kapitalistický. Já teda teď změním trochu téma, jo, ale já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Já jsem už asi před 10, možná i před více lety zaslech, nebo jsem někde přečet nějaký články, že údajně na klimatickou změnu má údajně obrovský vliv vlastně vypouštění nebo u produkce metanu, která souvisí se zvětšováním stád skotu. Jo, že se celosvětově zvyšuje spotřeba hovězího a tím pádem i produkce hovězího přibývá vlastně stát prostě kráv, takže údajně s tím souvisí uvolňování velkého množství metanu do atmosféru, což prý jako je velmi významný prostě příspěvek k těm klimatickým změnám. Já jsem se chtěl zeptat jednak, já nevím, do jaký míry, jestli to třeba nebyla jenom mediální kachna, a pokud ne, tak do jaký míry je teda důležitý, kromě teda jako snižování teda spotřeby fosilních paliv, tak vlastně snižování spotřeby hovězího masa, když to takhle řeknu. Jo, já jsem tady chtěl už jako zmínit vlastně, když jsme začali bavit o tom mase, jakože má to na to vliv, jo. Nevím teďka ty přesný podíly, jako, ale jako je to podíl, že jako jasně, je to jako další aspekt toho řešení té klimatické změny, jakoby omezit živočišnou výrobu. Konkrétně
konkrétně s tím skotem, ono to zní, že divně, jakože prdějí krávy metan, ale to je tím, jak tráví celulózu. A v podstatě proto ty krávy vypouští ten metan a není to hoax, je to skutečně tak. A ta stáda jsou obrovská. Samozřejmě nám to zní divně, že jo, protože bíložravci se to pohybovali vždycky a vždycky trávili celulózu a vždycky to bylo v pohodě, ale dnes, když se podíváme na složení běžného jídelníčku, kde je spousta sýru a podobně, tak si dokážeme domyslet, jaká... No mimochodem, teda nějakých 96% zvířat na planetě jsou hospodářská zvířata. Nebo ochočená teda, jo, domácí mazlíčci. Takže je to velice zásadní problém, ale opět nevím úplně, jestli bych hledala to řešení v... Jakože bych věřila, že něco vyřeší uvědomělý konzumerismus, ale snažila bych se opět, jak už jsem tady zmiňovala, dělat ty paralelní morální komunity, které budou právě odmítat tento zdroj útlaku a zdroj taky globálního oteplování. A samozřejmě šířit to povědomí o tom, že jíst maso není úplně 100% v pohodě. Možná ještě teda, co jste nezmínili, je nějaká jako systémová změna, která může taky nastat, kromě toho, že jakoby nějaký stát nebo i globálně se rozhodne o tom, že se nebude vypouštět CO2 ve smyslu, že se přejde na bezuhlíkovou ekonomiku v energetice, tak se vlastně na bezmetanovou nebo míň metanovou ekonomiku může přejít jakoby i v nějakým jako produkci potravin. No to je podle mě hodně aktuální téma třeba u nás, jakoby, protože u nás ta živočišná výroba jakoby, je neuvěřitelně dotovaná, že jo, na rozdíl oproti té rostliny, takže jakoby tady jako vlastně ten stát třeba má velký pole působnosti, jak tohle může ovlivnit. Ještě teda nějaký jiný dotazy. Máme ještě vlastně docela dost času. A jestli se nebudete ptát vy, tak se budu ptát já. Byla výhruška, ano. Já bych zajímal váš názor na teorii, která tvrdí, že můžeme zastavit učení životného prostředí a klimatické změny je řešení je zredukovat populaci. Toto je jedno z navrhovaných údajných řešení, že to máme prostě příliš moc lidí, kteří moc konzumují, kolem se musí vyrábat a máme celý tento kolotoč, že tak pojďme zredukovat na pol miliardy a zrazu že to bude všechno pohodě. Já to teda dost trápí tyto údajné řešení a nastávané teda jako tými, kteří to kontrolují, že jako kteří najviac konzumují, ale tak jako pojďme odstránit miliardu Windows či nějakou. No, jakože, nevím, to podle mě ani nemá smysl se bavit o tom, že bychom odstraňovali nějaký lidi, to by přijde úplně jakoby, no, to je okej, to já se nebudu nějak rozebírat, ale jakože, ale to seriózná jako záležitost. Jo. Zkuste si zohnat tu Thanosovou rukavicu a... No. Ale ty film taky měl Finska, jaký dojde zpět. Jo, tak, nebo nevím, o tomhle jsem neslyšel třeba, ale spíš mi přijde jakoby relevantní to, a to je jakoby hodně kontroverzní téma, v tom environmentálním hnutí, jakože jak se stavět třeba k nějakému jakoby plození dětí nebo takhle, a což je jakoby podle mě se hodně týká, nebo jako týká té populace a no, nevím, jako z nějakého pohledu asi jako dává celkem smysl, ale jakoby je to hrozně kontroverzní etická otázka. To dává smysl, ale to dává smysl v momentě, kdy člověk jakoby nic si neuvědomí ty fakta, že už v tuhle chvíli máme dost zdrojů na to, aby jsme všechny ošatili, všechny prostě zastřešili, všechny nakrmili. Prostě my už v tuhle tu chvíli ta produkce soustavy je taková, že se jsme schopni postarat o všechny lidi na té planetě. Jenom prostě ty zdroje jsou tak distribuovaný, že to prostě jakoby fakticky nejde províst.
Jo, takže jakoby tou redukcí vlastně nedosáhneme ničeho prostě. Že ta nadprodukce bude furt probíhat, jenom prostě furt ty zdroje budou někam, kam jakoby nejsou zapotřeby prostě v podstatě. Jo, takže jakoby ta teorie je vlastně celá založená na takovém jako hoaxu, že prostě tady toho není dost pro všechny, že se prostě o to lidi nemůžeme postarat, ale vlastně můžeme furt. Ono to existují výpočty a... Je problematicky, že to lidi berou seriózně. Ale tuším, že... nejakých, že ako naša planéta dokáže uživiť ako také, ako nie, ako úplne, že konzumnom spôsobe života nejakých 12 miliard ľudí, takže to ešte máme stále 4 miliardy ako zálohu. Takže ja som vlastne, ako určite to nie je dosť, aj strojov je dosť, ale ako ja vidím to nebezpečie, že títo ľudia, ktorí ako si tá elita proste propagujú takéto ako riešenia a hlavne mnohí inteligentní ľudia aj nejak ako akademického prostredia s tým akoby súhlasia a v podstate to podporujú, že ako, že v podstate dobre, no, zbáme tých ľudí, ale... Já jsem třeba zaznamenal tuhle, tenhle argument často od lidí, kteří to mysleli buď latentně nebo vyloženě nelatentně rasisticky, ve smyslu prostě neřešme to, že je nějaký virus v Africe, který zabíjí tolik a tolik lidí a radši jakoby je nechme umřít, zjednodušeně řečeno. Což je ale jakoby ten hlavní prostě problém v téhle logice je ten, že se bavíme o těch lidech, který tu globální změnu klimatu způsobují úplně nejmíň. A jako tam mě úplně jako nejvíc mrazí v tom, jako to, nejenom to, že jako ten jako novodobej nacismus slash jako genocida, ale jako vlastně nedává vůbec logiku ani jako. A ještě jsem chtěla říct. Mně právě tady jako ten váš příspěvek je taky jako schazovaný, ale mně naopak přijde, že bychom se měli tím zabývat, protože osobně jsem to slyšela taky několikrát. A sice, ne, jako neměli bychom se určitě zabývat tezí, že bychom měli vyhladit jako půlku lidstva, to ne, ale měli bychom spíš pátrat potom, jako odkud vůbec tahle myšlenka vzešla. A já vidím hodně právě paralelu s tím, jak my vlastně klademe tíhu odpovědnosti na bedra spotřebitelů. Jo, to hodně souvisí s tím uvědomělým konzumerismem. My často nějací samozvaní ekologové tvrdí, že vlastně za to může konzumní společnost, za veškerý zla, tedy můžou lidi, kteří nezměrně konzumují a ignorují ten politický kontext, jak jsme zásobováni reklamama. A vlastně je naprosto logické, že pokud tento hněv, který pramení z toho strachu, z klimatického oteplování a z globální klimatické krize, pokud tento hněv právě ustí v ten strach a ten strach v ten hněv, tak vznikne takovýhle názor. A skutečně pak to sytí ještě další takové ty populistické takové rétoriky, jakože v těch afrických zemích, jak se hrozně jako množí ty lidi a v těch islámských zemích je to skutečně v tom taková jako nenávist k lidstvu, která pramení právě z této odpovědnosti na bedrech spotřebitelů. Když se teda bavíme o tom uvědomělém konzumu, tak vlastně, co mě k tomu napadlo, co jste zmiňovali jen tak jako implicitně, je jako, já třeba jsem trošku ztratil už víru v ten uvědomělý konzum, přestože jsem třeba vegan a dělám nějaké jako rozhodnutí v té spotřebě, který dělám z nějakých jako etických důvodů, tak přesto ta moje víra v to, že tím, že si koupím něco bez palmového oleje, dejme tomu, takže tím jako reálně potom způsobím to, že o tu drobnou částečku se spotřebuje toho palmového oleje míň, tak vlastně ani tohle to už jakoby podle mě nefunguje ve chvíli, kdy máme tady ten globální kapitalismus a ty firmy prostě pro ten produkt si najdou to odbytiště jinde. To je vlastně i důvod, proč ve chvíli, kdy dneska vlastně funguje nějaký jako spíš asi funguje zdravý životní styl, než nějaká jako
šíření ideje veganství, ale díky tomu třeba ve Spojených státech klesá spotřeba masa, ale pak se jako koukneme na to, kam jako, kde to maso se spotřebovává a že ten globální kapitál stále nachází ty nový odbytiště, ať už je to Čína, nebo vlastně konec konců i ta Indie a v budoucnosti Afrika, tak jakoby to, že ty lidi bohatnou vlastně a můžou si dovolit kupovat ty věci, nebo jako a je potřeba najít ty lidi, kteří budou ty věci kupovat, tak jako takhle prostě funguje ten kapitalismus a ta individuální spotřeba jako není až tak mocná, bohužel. Přestože teda jako si myslím, že je dobrý nějakýma těmhle individuálníma krokama aspoň to těm kapitalistům trošku znepříjemnit, jakože budou muset hledat ty nový odbytiště. Jo, no tak já jenom vlastně mi připadá, že teďka bych se mohl i zastat trošku toho nějakého jako etického sekování, protože vlastně pokud budeme usilovat o tu systémovou změnu a dejme tomu pak jako teda odstraníme všechny fosilní paliva, tak musíme mít nějaký způsob, jak se budeme chovat a jakoby zároveň podle mě vynalízat to, ty nějaký jako ideální způsoby fungování má stejně velkou hodnotu jako bojovat proti těm způsobům, který jako nechceme. Ale ještě mi připadala jako reakce na to, co jsi říkal vlastně, že je dobrý zvažovat i tu ekonomickou logiku, která se právě třeba ukazuje u těch fosilních paliv, že kdyby třeba, dejme tomu, Evropa jakoby přešla, nebo jak teďka přechází na obnovitelné zdroje, tak to jako de facto může zlevnit ty fosilní zdroje a budou je samozřejmě používat rozvojový země. Takže to je jako další argument pro to, proč se snažit o nějakou tu systémovou změnu a třeba regulaci těžby těch fosilních paliv. Zajímavé je, že odbytiště, jak tady Petr zmiňoval, nemusí vůbec být za hranicemi. Například nedávno prošel zákon, který umožňoval mléko do škol. V podstatě tady klesla, jak se hrozně řešilo, že se zdražilo máslo, tak to bylo kvůli tomu, že klesla spotřeba mléka a tyto firmy pak prolobovaly vlastně to, že stát bude odkupovat jejich výrobky a cpát to dětem na základky. Takže nemusíme pro příklady chodit daleko. Můžeš další otázku. Postrál jsem před pár dnami takovou iniciativu v rozhovore s istým, myslím, českým filozofem, nepamětám si žiaľ jeho jméno, ale myslím, že v Brně působí, který hovorí o ústave zeme. Že hovorí, ako ochraníme zem, no tým, že jej dáme akúsi právnu subjektivitu, nejaké práva jej priznáme, obdobné, ako majú ako sú základné práva pre ľudí, tak aj zem by mala, a že tým bude celé ľudstvo viazané teda, a že by mal vzniknúť orgán, ktorý bude môcť vymáhať sankcie za nedodržiavanie tejto ústavy. Čo si myslíte o takomto prístupu? To jako asi to nedokážu zhodnotit, jako jestli to může mít nějaký vliv a třeba je zajímavý říct vlastně, že něco takového jakoby se pokoušel vlastně v 90. letech, když se měnil po revoluci taky, myslím Ludvík Vaculík zakotvil nějaký jako právo přírody do ústavy a jako určitě má cenu nějaký jakoby globální koordinace toho řešení podle mě a v tomhle tomu jakoby jsou třeba ty klimatické summity, jako je super, že aspoň jsou, i když teda vlastně jakoby, jsou jakoby hrozně nedostateční, tak podle mě je to jako nějaký základní krok. Já právě vidím přínos tohodle, protože je to v přímém rozporu s tou komodifikací, o které jsem mluvila. Že je to naprostý opak té logiky, že můžeme zpeněžit přírodu a zpeněžit a právě přisoudit nějakou hodnotu něčemu jako na základě nějakých našich konstruktů. Takže já se k tomuhle stavím velice otevřeně a pozitivně. Takovou ochranu mám pocit, že i někde v Nepálu, ale objevuje se to, že nám
Jo. Tak, máme prostor ještě pro pár posledních dotazů. Nebo příspěvku k tomu, co jsme tady říkali už. No tak já teda budu mít diskuzní příspěvek svůj poslední, který jsem si vymyslel na vás. Tak vlastně jak vnímám to, o čem mluvíte, tak furt mi přijde, že anebo spíš jak to vnímám od ekologických organizací jako celku, tak spíš vnímám, že vlastně často to vede k tomu závěru, že ten globální sever, potažmo západ, je nějaký viník ty globální změny a jeho obyvatelstvo prostě spotřebovává víc, to je objektivní. Tak jak vlastně přesvědčit i tyhle lidi k tomu, aby ten boj za globální, proti globální změně klimatu a za klimatickou spravedlnost byl vlastně i jejich boj. Aby to nebylo tak, že oni jsou vlastně ty, co se musí omezit, na, jako, aby nespotřebovali na úkor těch jako chudších. Protože přeci jenom jakoby my furt máme lepší ty možnosti, co dělat, když nějaká nějaká katastrofa jakoby přijde, když tady jsou povodně, tak furt jakoby se můžeme líp bránit než ty lidi globálního jihu třeba. No, podle mě to jakoby úplně přesně vystihl, prostě to je přesně ten problém, jako, který máme teďka, jak, jakoby přesvědčit ty lidi, který vlastně se jako v tomhle systému mají dobře, tomu aby se nějak dělali. Já jakoby nemám žádný řešení, prostě nevím. Podle mě nám může pomoct logika nerůstu. Já už jsem tady zmiňovala, že se pomalu prokopáváme, prokácíváme a propracováváme právě ke konci světa, jak ho známe. A my, ačkoliv tady se nacházíme, dalo by se říct v impériu, tak stále enormně moc pracujeme. Tady třeba na reportážích Saši Úlové bylo vidět, jak šílené jsou naše podmínky. My se nemáme zase tak dobře, a nebo jako máme v porovnání samozřejmě s marginalizovanými lidmi vně, ale samozřejmě ten nerůst, ten nám umožňuje právě i snížit naší pracovní dobu a nějakým způsobem ta logika nerůstu jde proti tomu tlaku na dělníka v rámci kapitalismu. A my jsme také dělníci v rámci kapitalismu, ačkoliv se nacházíme na bohatém západě. Takže naším bojem to určitě je a věřím, že ty podmínky naše by byly daleko lepší, pokud bychom dosáhli toho, čeho chceme dosáhnout, a nikoli horší. Jo, to mi vlastně připadá dobrý tohle, jakože můžem to asi brát, jakože je to něco za něco, a přesně jakoby ta redukce práce třeba, nebo nějaká jako kvalita života místo té kvantity, jako to jsou třeba nějaké hodnoty, které podle mě na který můžou slyšet nějaký lidi, samozřejmě kromě té jako etické stránky, která, nebo jako altruistický, která je zase. Tak jo, tak díky moc řečníkovi i řečnici a díky moc vám za to, že jste přišli na Dny antikapitalismu, a Dny antikapitalismu pokračují a teda pokračují teďka večeří, která bude tady uvnitř. A která je asi i veganská. A stále jste zváni koupit si něco do stánku, dát nám něco do kasičky a dát klinice něco do kasičky. A díky moc za pozornost.